Vítejte na mém kanálu o pletení, kde vám dnes ukážu, jak uplést super pletený kardigan oversize s kapucí, který bude perfektním doplňkem vašeho šatníku na chladnější dny. Pro tento projekt jsem si vybrala přízi Harmony od známého tureckého výrobce Yarn Art. Jejich příze jsou známé svou kvalitou a měkkostí, což je přesně to, co jsem hledala pro svůj svetr. Pletla jsem na kruhových jehlicích číslo 6 a jednotlivé díly jsou sešívané. Pro tento design jsem se rozhodla použít dva odstíny příze, A6 a A7. Myslím, že barvy skvěle ladí a dodávají kardiganu jedinečný vzhled. Celkem jsem spotřebovala 20 klubek příze, 10 odstínů A6 a 10 odstínů A7. Odstíny jsem střídala, aby vznikl působivý vzor. Nebojte se experimentovat a přizpůsobit projekt podle svého vkusu. Názorně vám předvedu, jak svetr rychle přibývá a jak jednoduché je sledovat návod, který je snadno pochopitelný i pro začátečníky. Podle zkušebního vzorku vyšlo 12 ok na 31 řad. Na kruhové jehlice číslo 6 si nahodím 63 ok na zadní díl. 63 ok na zadní díl mám nahozeno, krajové oko sejmu a pletu hladce, obratce pružnýlem. Tak pletu do konce řady pružným vzorem, jedno oko hladce, druhé obratce. Mám upletenou první řadu pružného lemu a budu pokračovat dále. Krajové sejmu a pokračuju v pletení pružného lemu. Jedno oko hladce, jedno obratce. Hladce pletu za zadní nitku a obratce za přední. A tímto způsobem upletu celkem 7 řad. Pokud budete chtít mít pružný lem vyšší, samozřejmě si můžete uplést podle sebe. Takže pleteme 7 řad pružného lemu. První krajové oko vždycky sejmu a poslední krajové pletu obratce. Mám upleteno 7 řad pružného lemu. A dále budu pokračovat zadním dílem, hladce a obratce, tímto způsobem. Krajové oko sejmu, obratce pletu obratce a hladce si nevypíchnu tady tohle očko, ale očko pod ním. Hladce, obratce a hladce zase vypíchnu očko pod očkem na jehlici. Hladce, obratce pletu normálně a hladce si píchám do očka pod očkem na jehlici. A zase pod očkem a obratce. Naberu očko pod očkem na jehlici. A zase pod očkem na jehlici. Obratce. Pod očkem na jehlici. Obratce. Tak tímto způsobem dopletu do konce řady. První řada je upletena. A stejně zase krajové oko, první krajové oko sejmu a poslední pletu obratce. Druhá rubová řada se plete stejně, to znamená krajové oko sejmu. Nepíchám do očka na jehlici, ale do očka pod ním a pletu hladce,
obrat se, a hladce zase do očka, pod očkem na jehlici, hladce, obrat se. Hladce, nepíchám do očka na jehlici, ale do očka pod ním, hladce. A obrat se, hladce zase do očka pod tím na jehlici. Obrat se. A tímto způsobem budu pokračovat až do potřebné výšky zadního dílu. Pokud chcete krátký svetřík, upletete méně řad. Pokud chcete dlouhý svetr, upletete více řad. Takže pokračuju tímto způsobem. Obrat se, a hladce vždycky do očka, pod očkem na jehlici. A tímto způsobem pokračuju až do potřebné výšky zadního dílu. Od stíny A6 a A7 budu střídat po klubíčku. Vypletu jedno klubíčko, vyměním odstín, vypletu druhé klubíčko, vyměním odstín. Mám upletený zadní díl, který jsem pletla do výšky 73 cm. Na přední díl jsem si nahodila 30 ok plus 2 krajová, to znamená dohromady 32 ok. Upletla jsem 7 řad pružným vzorem, oko hladce, oko obratce, tak jak u zadního dílu, a pokračovala jsem stejným vzorkem, tak jako u dílu zadního. Upletla jsem 2 přední díly, přičemž jsem střídala 2 odstíny A6 a A7. Tady na zadním díle to vyšlo vyplést klubíčko A6, pokračovala jsem klubíčkem A7 a zase A6 a A7. Na předních dílech mi to vyšlo o polovinu méně, to znamená půl klubíčka A6, půl klubíčka A7. A zase půl klubíčka A6 a půl klubíčka A7, aby se mi ty odstíny pěkně střídaly. Na zadním díle si teď markery oddělíme uprostřed 15 ok. Takže teď máme na zadním díle na jehlicích 24 ok, uprostřed 15 a zbývajících 24. Přiložím si přední díl k dílu zadnímu. A splétat budu háčkem. Naberu si jedno oko, druhé, stáhnu a oka spletu dohromady. A zase si naberu jedno oko, z druhé jehlice druhé oko a protáhnu všemi třemi oky. Práci neutahuju. Jedno, druhé a protáhnu všemi třemi oky. A zase z jedné jehlice, z druhé a protáhnu třemi oky. Z jedné, z druhé a protáhnu všemi třemi oky. A pokračuju stejným způsobem až k markeru. Došla jsem až k markeru. A zbývající oko přidám k přednímu dílu. Takže na předním díle mi teď zůstalo 2, 4, 6, 8 ok.
A stejným způsobem si sešijeme i druhou část. Oba přední díly jsou spojené se zadním dílem. A teď si všechna oka přesunu na jednu jehlici. Z obou předních dílů i ze zadního dílu. Pokračuju po lícové straně pletení kapuce. Upletu si první řadu. Kapuci pletu stejným vzorem jako celý kardigan. Tady se dostávám ke spojení předního dílu se zadním a aby mi tady nevznikla takováhle mezera, tak si tady přidám jedno oko. Tady si ho takhle vytáhnu a tady mám hladce, takže ho budu plést obratce a zase pokračuju stejným vzorem hladce, obratce a hladké oko vždycky vypichuju o očko níž. A pletu po vzoru. Tady se zase dostávám ke spojení předního dílu se zadním. Tak si tady zase očko naberu a upletu ho obratce. Krajové obratce. První řada kapuce je upletená a teď si markery oddělím přesnou polovinu. Mám 35 ok, takže z každé strany si odpočítám 17, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. A 18. oko si takto oddělím markery. A tady bych měla mít taky 17. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 17. 18. oko je tady takto odděleno markery. A dalších 17 na druhé jehlici. Teď budu plést po vzoru rubovou stranu. Vždycky o řadu níž. Hladké oko je vždy o řadu níž.
a v rubové řadě pletu druhou řadu kapuce podle vzoru. To byla rubová strana. A na každé lícové straně si budu tady uprostřed přidávat oka na kapuci. Pokračuju pletením po vzoru. Krajové oko sejmu. Obrácené oko pletu obratce. A hladké oko pletu o řadu níž hladce. Tak, aby mi vzor na sebe navazoval. Dopletu před markery a tady si budu přidávat oko. Zepředu a upletu je hladce. Tady si oko nahodím zase z druhé strany a upletu je za zadní nitku. A pokračuju po vzoru. Budu plést celkem 28 řad a z toho budu v každé lícové řadě přidávat dvě oka podél markru. To znamená, že upletu 28 řad, z toho ve 14 budou přidaná dva oka uprostřed. V každé lícové straně, kde budu oka přidávat, pletu oko mezi markry hladce. A v každé rubové straně, kde nebudu oka přidávat, pletu oko uprostřed markru obratce. Jinak pletu celou kapuci po vzoru, tak jak je pletený celý kardigan. Mám upleteno 28 řad, když jsem 14krát přidávala z lícové strany po dvou očkách. Dále budu pokračovat po vzoru bez přidávání. A bez ujímání ještě celkem 48 řad. Takže pletu po vzoru celkem 48 řad. 28 řad s přidáváním, 48 řad po vzoru bez přidávání a bez ujímání. Mám upleteno 48 řad kapuce po vzoru. Tady se pletlo 28 řad s přidáváním, kdy se v každé lícové řadě uprostřed přidávala dvě oka. Dále se pokračovalo 48 řadami po vzoru, kde se oka ani nepřidávala, ani neujímala. A na jehlicích mám v této fázi 43 ok. A oddělím si tady markry. Prostřední tři oka. Jsem na lícové straně a budu teď oka ujímat. Pletu, jak se oka jeví po vzoru.
dopletu k markeru. A tady prostředkem potřebuju splést tři oka tak, aby vždy tady vedlo hladké oko. Takže si oka přehodím a spletu hladce za zadní nit. Marker přesunu a pokračuju po vzoru. Z rubové strany pak pletu po vzoru, tak jak se oka jeví, bez ujímání. Ujímám v každé lícové řadě. Z rubové strany pletu střední oko obratce. V další lícové řadě budu oka zase stejným způsobem ujímat. Pletu po vzoru až k markeru. Pletu po vzoru a nedopletu jedno oko před markerem. Tady si zase oka přehodím. A spletu tři oka hladce.
tak, aby prostřední oko vždy bylo hladce. A pokračuju po vzoru. A tímto způsobem upletu celkem 14 řad. V rubových stranách oka neujímám a v lícových řadách ujímám vždy tím způsobem, že splétám 3 prostřední oka hladce. Kapuca je upletená a teď si ji z vrchu tady sešijeme. Kapuca je hotová. A teď budu pokračovat v pletení rukávů. Na rukáv si odměřím délku, jak ho chci mít široký. A označím markery. Od spodu si potom vypočítám řady, aby mi souhlasily na sebe. A šířka rukávu. Můžete si to klidně poměřit podle nějakého vašeho svetru. Mně tady vyšlo nějakých 32, 31 cm dvakrát na průramek. A rukáv budeme plést následovně. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vypíchnu pod obě nitky. Nabírat oka budu následovně. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sedmé oko vytáhnu se švu tady. A na druhé půlce zase 6. 1,
2, 3, 4, 5, 6. Teď mám na jehlici 13 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Práci otočím. První oko sejmu. A první řadu pletu pružným vzorem, jedno oko hladce, jedno obratce. Na konci každé řady se teď budou přidávat 3 oka. Z rubové strany budu přidávat oka obratce. A tady už pletu po vzoru. Jsem na konci lícové řady a tady si budu přidávat 3 hladká oka. 1, 2, 3. Krajové oko sejmu. Hladce, obratce, takže pletu hladce. Obratce. A tady se už zase můžu připojit ke vzoru, kde pletu obratce a hladce vždycky o jednu řadu níž. Jsem na rubové straně, takže budu přidávat oka obratce. Práci otočím a budu pokračovat po lícové straně. Podívám se, jak mi oka tady jdou. Hladce, obratce. Takže můžu plést už zase po vzoru. A na konci lícové řady zase budu přidávat 3 oka. Protože jsem na lícové straně, přidávám oka hladce. 1, 2, 3.
Pokračuju po rubu a pletu po vzoru krajové oko sejmu. Obratce, hladce, obratce a zase o řadu níž. Z rubové strany nabírám oka obratce. Jedno. Druhá. Si otočím a pokračuju zase po vzoru. Hladce, obratce, hladce, obratce. Takže pletu hladce. Tohle oko bude obrácené. A můžu už zase o řádek níž. Na konci lícové řady zase naberu 3 hladká oka. Jedna, dvě, tři. Takovým způsobem budu přidávat oka, až se dostanu k markerům. A budu mít nabrán potřebný počet ok. Oka na rukáv přidávám do té doby, dokud nedopletu k markerům. Dále potom pletu bez přidávání, pletu rovně do potřebné délky rukávu. Mám upletenou potřebnou délku rukávu. Mně to vyšlo na 33 cm. Dále si budu oka ujímat do pružného lemu, oko hladce, oko obratce. Pokračuju pletením pružného lemu, kde budu ujímat na výsledných 32 ok. A pletu už obyčejným pružným vzorem. Obratce, dvě oka spletu. A tímto způsobem si ujmu potřebný počet ok na výsledný počet 32. Ve třech řadách jsem rovnoměrně ubrala oka na výsledný počet 32. A pokračovat budu pružným lemem oko hladce, oko obratce. A pružný lem budu plést do výšky 5 cm.
což dělá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 řad. A ve 12. řadě si oka ukončím obvyklým způsobem. Teď už zbývá jenom kardigan sešít. Budu ho sešívat z lícové strany. Přiložím si zadní díl k přednímu a takhle sešiju společně s rukávem.